sestavy Ricarda Kremborga, ale znovu připomínáme, zatímco se díváme na hlavní rozhodčí Erika Furlata a Anciho Salonena, že jasnou jedničkou Švédů bude samozřejmě Henrik Lundqvist, který dnes má volno. On měl drobné zdravotní problémy, byl bolestivě zasažen pukem do žeber, ještě vlastně před začátkem oficiálních tréninků s reprezentací, ale měl by být v pořádku. Takže dnes Jakob Markström, 26-letý rodák z Jevle, v sestavě Švédů jako golmanská jednička. No a na úvod hned vidíme ve finské sestavě dva spoluhráče z Minnesoty, tedy Mika Koivua, kapitána Finů, a Mikala Granlunda s číslem 64, který je teď poprvé u kotouče v útočném pásmu. Bojoval tam proti Louis Erikssonovi, teď už Erik Karlsson. Švédové se dostali z obrané třetiny, znovu Louis Eriksson, ale jeho nepřesná přihrávka na Daniela Sedina. Obě dvojčata samozřejmě v jedné formaci a s nimi Louis Eriksson, velká jistota střelecká, dal 26 gólů v reprezentačním dresu. No, Sedinové jsou známi tím, že si ten puk přihrávají téměř do prázdné branky, takže tam potřebují někoho, kdo by konečně zakončil, takže správná volba zařadit tam Louis Erikssona. Finové mohli vystřídat, Patrik Laine se tlačil před Markströma, Barkov. Sami Vatanen na modré čáře nakonec pásmo neudržel, Rinne rozehrává. Nejstarší z finských obránců, kteří dnes jsou v akci, je 25-letý Sami Vatanen. To pro ilustraci toho, jak neskušenou obranu Finové tady mají, ale jsou to všechno hráči, kteří už nastupují v NHL, s jedinou výjimkou Vileho Poky, který podepsal smlouvu před letošní sezonou, takže jeho debut v nejslavnější lize teprve čeká. Joki Paka. Rozehrávka na Trevainena. Tady je první Hjalmarsson, u něj Barkov. Švédové znovu sice dostali puk z obraného pásma, ale nenásledovala žádná protiakce. Esa Lindell. Za pukem spěchá Lehteré a málem překvapil Markströma. Znovu Lehteré, útočník Bluesmenů ze St. Louis. A rána od modré čáry, která se zastavila o Viktora Hedmana. No, naštěstí pro Švédy, protože Markström vůbec nic neviděl. Švédové jdou dopředu. Rakel nahazoval na Rinneho. Krátce ještě forčekoval Sederberg, který hraje ve čtvrté formaci se svým kolegou z Koloráda, Gabriel Landeskugem. Rozehrávka a nakonec se k tomu puku dostal Erik Haula. První velká šance Finů. Další zástupce Minnesoty ve finské reprezentaci Erik Haula a uvidíme první vyloučení. Padlo to na zákrok na Lauriho Korpikoskiho, tady je Krüger z Chicaga. No, první minuty ukazují, v jakém se bude hrát obrovském tempu. Tady ještě jednou to přitržení, přitažení zpátky, on tam Komarov trošku provokoval Hedmana. Je otázka, jestli to je to, co budou rozhodčí trestat. Samozřejmě nejzajímavější z celého toho střídání byla obrovská šance Hauli, který se dostal sám před brankáře Markströma, jenomže tu backhandové zakončení, puk se mu trošku vrtěl, tak ten puk netrefil dobře. Takže na trestné lavici dvojnásobný vítěz Stanleyova poháru v dresu chicagských černých jestřábů Markus Krüger. Mikko Koivu na vhazování na úvod přesilovky. Švédové budou muset vystřídat. Místo Karla Söderberga. Nakonec na vhazování Landeskog. Söderberg vyhazuje. Oba týmy před zápasem říkali, je to pouze příprava, ale při rivalitě těchto dvou soupeřů se do toho opravdu půjde naplno navíc. Samozřejmě hráči bojují o svoje místo v sestavě, o svoji pozici. Na obou stranách dnes mimo zůstává jeden golman, jeden obránce a jeden útočník. Dá se předpokládat, že dostanou příležitost v sobotu v té odvetě v Göteborgu, takže samozřejmě je o co hrát. Koivu, ten se o svoji pozici bát nemusí. U Finů ta volba kapitána byla asi velmi jednoduchá. Tohle je opravdu skvělý lídr. A tady jeho spoluhráč z Minnesoty, Mikael Granlund. Další už vyzkoušená spolupráce vlastně z těch dřívějších reprezentačních turnajů. A
letošním světovém šampionátu, kde Finové podlehli až ve finále Kanadě. S nimi hrál Leo Komarov, takže i on se může klidně posunout a potom by Finové měli dvě identické formace jako v Moskvě. Na první sestavě Laine Barkov-Jokinen zůstává i tady jako zahajovací útok. Finové pokračují v úvodní přesilovce. Rasmus Ristolainen, po něm Granlund. A tady dobrá pozice. Jakob Markström už dorážku nepřipustil. No ještě tam Granlund si myslím, že se dostal k možná backhandovému pokusu, ale už byl z velkého úhlu. Tohle bylo rychlé zpracování, dobrá střela. A Granlund dorážel backhandem, Markström se stačil přesunout. Je to hezky vidět. Granlund možná ani netrefil branku, on to měl hrozně těžké, ten puk dojížděl a vlastně musel střelit jakoby za sebe. Ta první rána byla od finalisty letošního Stanleyova poháru Jonase Donskoje, který prožil výbornou sezónu v dresu žraloků ze San Jose. Laine a po něm střela bez přípravy. Pro puk se vrací Sami Vatanen. On a Jirki Jokipaka, ročník 91, jsou z té dnešní šestky nejstarší. Potom jsou tam hned čtyři obránci, narození v roce 1994. Barkov, Laine, přidává na modrou čáru. Protože ten puk se zastavil o Jokinena, to prudké nahození od Vatanena. Matias Ekholm, spoluhráč Pekiriného z Nashvilleu, další souboj klubových parťáků. Poslední 10 vteřin úvodní finské přesilovky, Trevainen. Bude od příští sezóny působit v Carolině. Hráč, který s Chicagem také vybojoval Stanleyův pohár v loňské sezóně. Lechtere chtěl najít Filpulu, ten se dostává teď ke kotouči. Ekman Larsson. Nakonec Krieger, který si odseděl ty dvě trestné minuty a teď jde střídat. A to posedmé, co se oba rivalové střetávají v rámci světového nebo kanadského poháru, když samozřejmě jde zatím pouze o přípravu. V těch ostrých zápasech je bilance 3-1-2 z pohledu Švédů, tedy 3 vítězství, 1 remíza a 2 porážky. Hedman, ale nakonec mu dokázal sebrat puk Korpikovsky. Do branku se tlačil Erik Haula. Donskoj, když je u něj Louis Eriksson. Švédové tedy mají na ledě svůj elitní útok. On musí se věnovat hlavně defenzivě. Hedman zastavil Donskoje za Markströmovou brankou. Ristolainen teď dobře vystoupil. Zárodku zastavil případnou švédskou protiakci. No, Finové zatím aktivnější, přijde mi, že Švédové nemají protihru, Finové dobře napadají, dobře drží střední pás, vůbec si neustupují, teď to bylo krásně vidět na příkladu Ristolainena, jak si počkal na to vyhození Hedmana a Švédové se prakticky nedostali do hry. Myslím si, že Grenborg bude mít o čem přemýšlet. A viděli jsme jeho protějšek, Finové nejenom, že mají nejmladší obranu, pokud pomineme tým Severní Ameriky do 23 let, ale také nejmladšího hlavního kouče, Lauri Marjamäki, ročník 1977. Tady ovšem dobrá příležitost pro Patrika Hörnqvista, letošního šampiona Stanleyova poháru v dresu Pittsburghu. Blouček, kterým dostal puk z obrané třetiny Oli Mäte, jeho spoluhráč mezi tučňáky. Tým je tvořen celkem ze 16 klubů NHL a 2 KHL. Eriksson, Ekman Larsson, znovu Erik Karlsson na modré čáře, 82 bodů v 82 zápasech posledního ročníku NHL. Mohl startovat i na mistrovství světa, ale pozvánku jako drtivá většina hráčů, které vidíme v téhle nominaci, odmítl.
Tohle je úplně jiný švédský tým, než jsme viděli. Na vozovkách proslavil mimo jiné v semifinále mistrovství světa před 2 lety v Minsku a jeho výměna názorů s Olegem Znaroksem to vstoupilo do historie. Hjalmarsson, ve středním pásmu protečoval Louis Eriksson, za kotoučem jde Daniel Sedin do souboje s Lindelem. Karine zatím čeká na nějaký těžší zákrok. Louis Eriksson. Tervainen. Po něm Lehteré. Tervainen v souboji s Ekmanem Larssonem. Hjalmarsson. No a nakonec dobrá pozice pro Joriho Lehterého. Lehteré chvilku čekal, aby našel skulinku mezi nohama obránce. Nakonec ho stejně trefil, ten puk mu stál na hraně. Měl tam překvapivě dost času zpracovat puk a vystřelit. Další ztráta Švédů ve středním pásmu, ale pouze na chvilku. Erik Haula se nedostal k nějaké protiakci. Hagelin, další letošní šampion Stanleyova poháru, kterého můžeme sledovat v tomto zápase. Hagelin nahodil. A kotoučem šel Jakob Silfverberg. Strollman tvoří obranou dvojici dvou spoluhráčů z Tampy s Viktorem Hedmanem, který si teď najížděl mezi kruhy. Silfverberg společně s Kriegerem drží kotouč za Rinneho brankou. Znovu Silfverberg. Snažil se překvapit Rinneho. Puk se odrazil ke Korpikoskimu. Komarov. Puk je mimo hru a vidíte, první konflikt, už jsme to zmiňovali, Komarov to je známý provokatér v těch soubojích těsně po odpískání. No, nemá moc rád, když do něj někdo šťouchne. Tomáši, trošku mi přijde, jestli není špatný let, protože těm hráčům puky strašně často odskakují, strašně často se staví na hranu, strašně často zvednou hlavu a puk najednou nemají na čepeli. Buď je to tím, že je přeci jenom začátek září a ještě nejsou v takové pohodě a v takové formě, ale spíš bych tipnul, že tam asi bude nějaký problém s ledem, přece jenom nevím, jak je v Helsinkách počasí, ale tady bych se nedivil, kdyby ten led trochu byl měkčí. A když se člověk podívá na detail, tak je tam hodně sněhu nahrnutého. Přijde mi, že hráči mají v každém případě stíženou kontrolu kotouče. Teď to bylo krásně vidět, tak křížná přihrávka a zase se puk vrtěl. Předpokládal bych, že na téhle úrovni si dají přesnější puk. Možná dnes neuvidíme tolik hezkých kombinací. Patanen přitlačil na mantinel Landeskuga, Söderberg, Landeskug. Snažil se najít doličku volného Söderberga a vidíme také první přeslovku týmu Trekronur. Sami Vatanen už odjíždí na trestnou lavici. Ekholm tam výborně naznačil výměnu míst a Vatanen ho hlídal tak vehementně, až ho přitiskla mantinel. Vlastně se dopustil nedovoleného bránění, protože ta akce pokračovala úplně jinde. Ekholm neměl puk na hokejce. Teď se podívejte, jak Ekholm jde dolů a je Vatanenem zastavený v rozporu s pravidly. V trestné lavici tedy majitel bronzu z posledních olympijských her, Sami Vatanen. Modré čáry pálil Erik Karlsson, to je samozřejmě nepostradatelná součást švédské přesilovky. Myslím si, že jeho případné zranění by pro Švédy bylo ještě větším neštěstím než Kronwall s Zetterbergem. Tady se nepodařilo zavezení kotouče. Landeskuk, Karlsson. Domácí brání s Erikem Haulou. Konečně s ním je tam Lauri Korpikoski. Karlsson zavezl kotouč do útočné třetiny, znovu ho má na modré čáře. A nakonec rána a ještě málem dorážka už do v podstatě prázdné branky. Henrik Sedin. Tuhle přihrávku zastavil Esa Lindell. Už teď měli Švédové ve své početní výhodě blíže ke gólu než Finové.
té své úvodní početní převaze. Ekman Larsson, další hodně ofenzivní zadák, teď na přesilovku. Teď je okotouče na modré čáře společně se Strollmanem. Louis Eriksson, Henrik Sedin, Daniel Sedin, zpátky na bráchu a nepovedený pokus Strollmana na modré čáře. Dopředu jde Barkov společně s Jokinenem. Znovu Alexander Barkov. Nejenom Peku Urineho, ale i Barkova jste loni mohli na světovém šampionátu u nás obdivovat. Opravdu jeden z nejlepších už teď v tom mladém věku finských útočníků. Švédská přesilovka je u konce, ale ještě se tam málem ke kotouči dostal Gabriel Landeskog. Latanen je zpátky ve hře. Protečoval puk za Markströmovu branku. Tam si ho bere Viktor Hedman. Finalista loňského Stanley Cupu v dresu Tampy. Teď má na modré čáře kotouč, Ry nevyráží. Slavský souboj mezi Hedmanem a Donskojem. Rinne nakonec rozehrál na Esu Lindela v rámce dalaských hvězd. Laine dostal kotouč za modrou čáru, ale Švédové tam soupeře dlouho nenechali. Joki Paka. Rodák Stampere. Švédové teď hodně aktivně jdou po rozehrávajících finských obráncích Joki Pakovi a Vatanenovi. Barkov. Znovu je u kotouče. Jokinen ale přenechal na ránu Sami Vatanenovi. Pravděpodobně dotkl kostky nad ledem. Teď na buly. Klíčový muž švédské sestavy Niklas Bäckström, spoluhráč Alexandra Ovečkina z Washingtonu. Na hození Oli Mäteho. Vlastně tam zahrál Patrik Hörnqvist proti Mikalu Granlundovi. Ale ten se znovu dostal k puku a Mikko Koivu. Ta rána se mu nepovedla. Limete před Hörnqvistem, Bäckström, už Jonas Donskoj, problémy, ale dostal puk z obrané třetiny, Haula a ještě Granlund se natahoval po kotouči před Markströmem. A to byla výborná backhandová střela, už to vypadalo, že nemá prakticky co dělat s pukem Haula a najednou z toho vyšla dobrá rána, se kterou měl Markström velké problémy. Komarov je první u kotouče. Haula. Komarov před brankou. Přetlačoval se tam s Hedmanem. Znovu Komarov. Sklízí potlesk za ty kličky. Joki Paka. Erik Haula. Korpikoski v souboji se Strollmanem. Znovu je tam ta obraná dvojice blesků Stampy. Strollman, Hedman. Henrik Sedin. Od roku 2010 nosí C-čko ve Vancouveru. Teď ho má znovu i v reprezentaci. Ekholm. Na podruhé už to Švédům nevyšlo. Louis Eriksson. Ten puk přikopával ze středního pásma. Louis Eriksson působí také ve Vancouveru. Takže spoluhráč dvojčat Sedinových. Jeden z nejlepších bruslařů ve švédském týmu, Karl Hagelin. Jo, se trošku vyčítavě porozočím, protože hned po vhazování se svým soupeřem na křídle se tam dostali do takového klinče,
Nevěděl jsem, kde by hákoval. Možná to bylo předtím, když se chtěl dostat k puku, takže zatáhl soupeře za rukavici. No, nebyl spokojený s tím verdiktem. Tak zase Dertel je výrazně přispěl k tomu triumfu Pittsburghu. Jeho řada s Colem Kesslem a Nickem Bonínem patřila mezi tahouny tučňáků. Takže je tady druhá finská přesilovka. Na modré čáře Sami Vatanen pálí. Trefil blokujícího Markuse Kriegera. A nakonec Silfverberg. Ale nedostal kotouč. Tak jak si mysleli švédští hráči na střídačce za modrou čáru. Znovu Sami Vatanen. Barkov. Tu první formaci teď ještě vylepšuje Miko Koivu a je tam pouze jediný zadák, Sami Vatanen. Švédové mají v oslabení znovu dvojici z Koloráda, tedy Söderberga s Landeskugem. Ten už ovšem odešel střídat. Donskoj, Koivu. Je ve středním pásmu. Ristolainen. Po něm Filppula. Na těch přesilovkách je vidět, jak je důležité mít i Erika, protože Švédové neměli vůbec problém přejít do útočného pásma, to zejména díky Eriku Karlssonovi, který dvakrát zatáhl puk, jednou ho rozehrál. Finové se s tím zatím tak nějak nepopasovali. Poslední 20 vteřin z druhé finské přesilovky, Valtteri Filppula. Komarov nepřešel přes Kriegera. Dopředu jde Silfverberg. Vypadalo to trošku na háček od Erika Hauly, pokračuje se dál. Korpikovsky. No a nakonec ten puk proklouzl mezi bruslemi Henrika Sedina, ale Markström byl připraven. 4 minuty před koncem první třetiny, stále 0-0. Jsme viděli Erika Haulu z finské strany a je to přesilovka Finů, číslo 3. Takže pouze Erik Karlsson. Miko Koivu rozehrává na modrou čáru na Ristolainena, ten se musí rychle vracet. Proti němu tam vystřelil Markus Krieger, který bude mít opravdu hodně času v oslabení. Ristolainen. Střelec zlatého finského gólu předloni na juniorském světovém šampionátu v prodloužení ve finále proti Švédům. Rozhodl. Tohle obránce Buffala. Ristolainen teď Mantinelu poslal puk až ke Granlundovi. Granlundovi mě je Hjalmarsson. Donskoj tam bojuje s Ekholmem. Uvidíme, jestli se teď Finům podaří rozjet nějakou kombinaci, ale znovu ztrácejí kotouč. Konkrétně Valtteri Filppula. Klas Bäckström, viděli jste, jak odkázal na střídačku při absenci Henrika Zetterberga. Na něm poleží hlavní váha zodpovědnosti a vlastně bude tím mozkem přesilovek. Nahození pro Komarova. Ale Švédové zatím ta oslabení zvládají velmi dobře, navíc teď jde Silfverberg dopředu. Ještě si před branku najížděl Söderberg. Teď nemohl hrát. Signalizovaný offside Barkov. Laine, nejužitečnější hráč letošního mistrovství světa. Vatanen, ale tohle bylo hodně nepovedené, možná znovu daň za nekvalitu ledu. Kadové si mohou připsat třetí zvládnuté oslabení. Henrik Sedin zpátky na Olivera Ekmana Larssona. Hjalmarsson, Ekman Larsson, modré čáře Daniel Sedin a před branku
přizjížděl Ekman Larsson, potvrzuje. Co jsem říkal, to je skoro podobný typ jako Erik Karlsson, také velmi ofenzivní back. Dopředu jde Valtteri Filppula, už je v útočném pásmu s Jori Lehterem i Teura Vainenem. Tady kompletní třetí formace Lauri Marjamäkiho. Pan Henrik Sedin chvilku nemohl vytáhnout hůl z podpaždí soupeře. Erik Karlsson. Ty nevyráží a Louis Eriksson hezky trefil ten poskakující puk. To vůbec nebyl jistý zákrok Rinneho, takový zvláštní poklek, puk vyrazil jenom před sebe. No, prestu hodně. Od něj možná dlouho na něj nešel puk, jak je možná rozchytaný. A Villepoka. Faul. Jenomže vypadá to na nedovolené bránění proti Markströmovi od Komarova. Ne, Haula. Haula, Erik Haula. Haula, není to poprvé. Kvůli Haulovi šel na trestnou lavici Erik Karlsson, když se tam s ním právě v brankovišti. A Haula je takový ten hráč, který bude před brankou dělat průvan, který tam bude dělat zmatek. Teď to přehnal, byl v kontaktu s brankářem v brankovišti. Nedovolené bránění. No, poslat Markströma k ledu není nic jednoduchého. Vlastně je to jeden z nejvyšších gólmanů, který se vůbec představí na světovém poháru. 198 cm. Už je pouze Američan Ben Bishop. Druhá švédská přesilovka. Té první měli Švédové dvě dobré šance. Především ta dorážka Silfverberga. Erik Karlsson samozřejmě nechybí na ledě. Stejně jako Niklas Bäckström. Je tam Patrik Hörnqvist. Je tam Gabriel Landeskog s číslem 92. Teď je u kotouče. Brání ho Olimete, Karlsson a ještě ten puk šel na Landeskuga. A Karlsson už na dobrou střeleckou pozici, ale tak jak je u něj zvykem, ještě hledal někoho vedle. Ten puk pak šel křížem přes branku, ještě dva Švédové tam hlídkovali. Dobrá nabídka přes branko ještě Landeskugovi, někdo ten puk tečoval těsně před ním, jinak to Landeskug dával do prázdné brány. Dokonce ani žádný útočník nenazbíral v poslední sezóně NHL víc přihrávek než Erik Karlsson. 66 asistencí pro rodáka z Lanaskede. Opravdu mimořádný výkon. Tak, první třetina nabídla celkem pět přesilových her, ale žádnou změnu skóre. Takže po úvodní 20-minutovce severského. Útočník Minnesota Erik Haula zůstává na trestné lavici na začátku druhé třetiny. Finsko-Švédsko po úvodních 20 minutách 0-0. Bude tedy pokračovat druhá švédská početní výhoda. Finové hráli hned třikrát v převaze, ale nedokázali ani jednou Jakoba Markströma překonat. Haula má zatím jedinou reprezentační zkušenost z velkého turnaje předloni. Získal stříbrnou medaili na mistrovství světa v Minsku, kde Finové podlehli až ve finále Rusku. Takže ještě 78 vteřin švédské početní výhody. Ale je trojice, kterou možná od této sezóny budeme vídat i v NHL pospolu, protože Louis Eriksson podepsal smlouvu ve Vancouveru po letech strávených v Bostonu. Rána Erika Karlssona a právě Louis Eriksson clonil před Rinnem. V téhle přesilovkové formaci to bude jednoznačně jeho úkol stát před brankářem, clonit, zatímco se Dinové si budou přenechávat kotouč, vyměňovat si puka. Nakonec přijde rána, jako v tomhle případě od Erika Karlssona, ale viděli jste, že Rinne si dobře udělal místo, vykoukl tam spoza soupeře, a takže Louis Eriksson nemohl ani tečovat. Erik Karlsson dnes hraje svůj 25. zápas ve švédské reprezentaci. Má na svém kontě 8 branek, takže v průměru každý třetí zápas v národním dresu skóruje. Teď další jeho rána. Před brankou znovu Eriksson. Karlsson. Ekman Larsson. Karlsson. Henrik Sedin. Ekman Larsson.
prolétl mezi bruslemi Jory Rachterého. Znovu obránce Arizony, Oliver Ekman Larsson, Carlson, další rána, kterou zblokoval Lechteré. A teď už Švidové mohou vyvést puk, konkrétně Rasmus Ristolainen. Tady je člen první obranné dvojice. Forsberg, moc jsme ho neviděli v první třetině, teď Forsberg s číslem 9 vlétl do útočného pásma. Tady je Patrik Hörnqvist. Devět gólů vstřelil v letošním play-off při cestě tučňáků za Stanley Cupem Patrik Hörnqvist. S tímhle nalzení ovšem Rinne neměl problémy, bylo to z velkého úhlu. Kotouč směřoval na Rinneho branku, pro Peku Rinneho dnešek velmi zajímavý, jak sám řekl, na domácím ledě ve Finsku nechytal zápas dlouhých 11 let. Naposledy v době, kdy byl jedničkou Kärpätä Oulu. Takhle dlouho čekal na to, než si bude moci zachytat před svými fanoušky. Forsberg. Backstrem. Zpátky na Forsberga. V něj Korpikoski. Jsem 28, Forsberg, Backstrem, Strollman. Vy dobré střídání Švédu, Rakel a ještě dorážka. Pekka Rinne se teď zaskvěl proti Backstrémovi. Rinne zahodil okejku a tak po Haškovsku tam mával rukama, aby zabránil Švédům ve skorování. Bylo tam několik dorážek. Rinne si s tím poradil, ale teď tam byli Švédové ve velkém tlaku a hlavně ve velkém pohybu. Finové vůbec nestíhali, ale první nahození, první dorážka, to byl Strollman, pak tam ještě přijížděl Backstrem. Všechno Rinne zvládl. Richard Rakel, který nahazoval vlastně jako první kotouč, je hráč, který nahradil Alexandra Sténa, další výraznou absenci Švédů. Sten musel po loňské nebo po té předchozí sezóně podstoupit operaci ramene. Ekholm a jeho spoluhráč z Nashvillu, Pekka Rinne, připraven. Markova zastavil Richard Rakel. Ekholm. Söderberg. Už je tam dvojice z Koloráda, Landesku bojuje před brankou. S Villepokou. A uvidíme vyloučení. No, Poka to přehnal, on samozřejmě rozhodčím nevadí, když tam odstavíte soupeře, ale Poka se do toho ještě opřel. A to byl další dobrý Rinneho zákrok. V tom nahození Matiase Ekholma a tady ten faul Poky. Z těch 22-letých mladíčků Ville Poka. Jediný z finských obránců, který nehrál minulou sezonu v NHL, ale vidíme na trestné lavici Gabriela Anderskuga. Dvě minuty zasekání. Tak jsem ten zákrok viděl trochu jinak. Asi Landeskog atakoval brankáře, což v tom záběru jsem neviděl. Byli jste vedle Grönborga, tyčící se postavu jeho asistenta Petra Popoviče. Dal asistenta už i Peru Morcovi, tedy bývalému šéfovi švédské střídačky. A další asistent je bývalým úspěšným švédským reprezentantem Johan Garpenlöv. No a na obou stranách potom v pozici takzvaných poradců vidíme opravdu all-star sestavu minulosti obou zemí, k tomu se ještě dostaneme teď. Sledujeme finskou přesilovku. Přihrávka Filppuli, která se k němu vrátila od švédského zadáka. Hagelin dobře zapracoval a znovu je tam s Kriegerem. Markus Krieger, to je jeden ze specialistů na hru v oslabení pro Švédy. Vatanen, nejde Söderberg. No a Söderberg se nakonec, to vypadalo, dostane přes Jokinena ke kotouči. Svojí aktivní prací nakonec
vychýlil Rinneho branku. No ale Finové zase mají obrovské problémy přesilovce dostat se do útočného pásma. Tohle ovšem byla šance hned pro vhazování. Tady to chtělo spíš střelu, tady si myslím, že to bylo překombinované. No, takže nakonec musel Filpulovi pomoci Hjalmarsson, aby to šlo na golmana. No přesně, Hjalmarsson to tečoval, ale to chtělo střelu z voleje na ideální parketě. Tady Filpula má bronz z olympiády ve Vancouveru před 6 lety. Roky poté startoval na domácím šampionátu, který se odehrával hlavně v této hale, tedy v Hartwall aréně. Tam ovšem Finové skončili bez medaile, poté co v souboji o bronz odehráli s českým týmem v zápase, ve kterém svůj životní výkon v reprezentaci předvedl gólman Jakub Štěpánek. Švédové se znovu v oslabení dostávají ke kotouči. Silfverberg podporuje ho Hagelin. Jsem zmiňoval, to je možná nejlepší bruslař ve švédském týmu. Rychlá otočka Laine, Jokinen, Komarov, znovu Patrik Laine, Markov, ale teď mu proklouzl mezi bruslemi Vatanen. Markström před ním clonil Komarov. Švédové jsou kompletní a právě Landesku, který se vrátil z trestné lavice, a jeho backendový pokus. Vatanen. Markov. Terveinen. Znovu Teuvo Terveinen. Filpula. Lechtere. Tady Filpula. Tak teď pevné přistrčení Lechtery proti Ekholmovi. Finové jsou stále na kotouči. Filpula brání ho Henrik Sedin. Znovu se Finové dostali ke kotouči. Filpula, jeden z asistentů kapitána Mika Koiva. A Ekholm tam pokračuje s pošťuchováním s Lechterem. To bylo poměrně dlouhé tam za brankou, ale ten zápas je víc urputný než hokejový. Samé pošťuchování, samé strkání. Je vidět, že tihle rivalové si nic nedarují ani v prvním přátelském utkání sezóny. Jako Markström jednu sezónu se v NHL potkal také s Tomášem Vokounem, kdy ještě působil na Floridě. Potom byl v průběhu sezóny 2013-2014 vytradován do Vancouveru. Na to výměna, v jejímž rámci se vrátil na Floridu Roberto Luongo. Extrém proti Havlovi na vhazování. Karl Grenborg po té, co zjistil, že nebude moci počítat s Henrikem Zetterbergem, hovořil o tom, že velkou součástí tréninku a příprav na zápasy bude právě pilování, vhazování, protože v tom jeho centři v loňské sezóně v NHL moc nezářili. Forsberg. To on je stejně jako Ekholm NHL týmovým kolegou Pekirineho. Ekman Larsson. Landeskog. A Larsson se snažil ještě tečovat jeho nabídku. Hagelin. Landeskog. U něj Lindell. Strollman. Ještě se přiblížil více k Rinnemu, ale tenhle kotouč neprošel. Tam bylo příliš mnoho hráčů. Hagelin. Zakázané uvolnění.
Holmovo nahození znovu zastavené ještě před Rinem. Louis Eriksson. Nils Edin, který vždy v tom bratrském duu byl spíše tím kanonýrem, zatímco Henrik má v kariéře v NHL výraznou převahu přihrávek. Jejich kariéry opravdu jsou vzájemně propojené doslova pupeční šňůrou. I v reprezentaci mají téměř stejná čísla. Tedy počet zápasů a počet branek. Granlund. Daniel má o jeden start v národním dresu více. Zahraje po 72. dresu se třemi korunkami. Trevejnén ještě na chvilku udržel pásmo. Hagelin. A potom ho dohrál Joki Paka. Bránce Calgary. Spoluhráč týmu Plamenu Mikael Backlund je dnes mimo švédskou sestavu. Backlund právě hráč, který byl povolán na poslední chvíli místo Henrika Zetterberga. Hagelin. Za brankou Silverberg. Přihrávka na Olivera Ekmana Larssona a máme tady první gol zápasu, ale viděli jste rozhodčího, který okamžitě rozpažil a neuznává tuto branku. Takže vypadá to, že zůstane stav 0-0. Zřejmě postavení hráče v brankovišti. Rozhodčí, který byl u Rinného branky okamžitě rozpažil. Se podívat na tu situaci. No, Krieger, řekl bych, stál před brankovištěm. Ale tedy platí bezgolový stav. Mohli jsme teď i z dalších záběrů vidět tu situaci, kdy Markus Krieger stál na hranici brankoviště Pekka Rinneho, ale je to docela překvapivé rozhodnutí, že tenhle gol Olivera Ekmana Larssona nebyl uznán. Strolman. Ostražené nahození. Tady je spoluhráč Hedmana, obrané dvojici nejen ve švédské reprezentaci, ale i v týmu Tampa Bay Lightning. No a Pekka Rinne, nejzkušenější z finské trojice brankářů. V listopadu oslaví 34. narozeniny, obrovské zkušenosti, ale myslím si, že dnes přeci jenom také určitou nervozitu cítí, protože jeho dnešní výkon může přispět k tomu, jak se nakonec finští trenéři rozhodnou o tom, kdo bude jedničkou pro samotný turnaj. V sobotu by v odvetě v Göteborgu měl dostat příležitost Tuukka Rask. Ristolainen. Forsberg. Nazoval Bäckström. Teurevainen. Lehtere. Vatanen. Kterého otočka. Ještě před brankou Knight Filppulu. Karlssonovo nahození nakonec skončilo až u soupeře Essi Lindela. Landesku. Silverbergovi se trošku zamotal kotouč pod bruslemi. Hjalmarsson a po něm Landesku, Ekman Larsson. Filppula.
společně s Jussi Jokinenem je asistentem kapitána Mika Koiva. Haula. Komarov. Znovu Erik Haula. A do třetice točí Minnesota. Korpikovsky. Hagelin. Tady se k němu Haula i Korpikovsky. Skončil na švédské střídačky v blízkosti Jonase Enrota, který Švédové museli před samotným turnajem a před tím přípravným obdobím provést změnu nejenom v útoku a v obraně, ale i v brance. Původně tím třetím golmanem byl Robin Lehner z Buffala, ale i on se zranil a nakonec ho tedy nahrazuje mistr světa z roku 2013 Jonas Enrot, který před dvěma týdny podepsal roční smlouvu s Torontem, tedy s klubem z města, ve kterém se samotný turnaj celý uskuteční. Tady je Jakob Markström. V první třetině musel čelit 8 střelám, tam měli domácí švédskou přehlou 8-5. Vidíte, že barvy na masce Jonase Enrota ještě připomínají jeho minulost, tedy sezóny strávené v týmu Los Angeles Kings, kde dělal dvojku Jonathanu Quickovi, ale teď se přesouvá do Toronta. A kdo ví, jestli na začátku sezóny nebude jedničkou, protože Dan Fredrik Andersen se zranil při olympijské nominaci v týmu Dánska. A tak Jonas Enrot možná vstoupí do sezóny jako jednička javorových listů. Tady jeden z nejsubtilnějších hráčů ve finské sestavě, Sami Vatanen. 185 cm, 75 kg. Zmiňovali jsme už, jak je ta finská obrana neskušená. Na druhou stranu v realizačním týmu jako asistent je jeden z legendárních finských obránců Teppo Numinen a jako jeden z poradců Kimmo Timonen, další vynikající bývalý finský zadák. Takže tahle dvojice určitě dobře poradí těm mladým obráncům, jak se vyrovnat s tlakem takhle významného turnaje. Taky Paka. Kinen chtěl nastartovat Laineho. Vatanen. Joki Paka. No a Daniel Sedin se nakonec dostal ke kotouči. Henrik. Daniel Sedin, Henrik Sedin. Vidíme. No zase hledal Louis Erikssona před bránou, ale je to zatím takové kostrmaté. No. Finové dobře brání, jsou houžnatí. Není to ten hezký hokej, jaký bych očekával od, jak v Kanadě říkají, exhibition game. On to samozřejmě nemyslí tím exhibiční, přátelské utkání, přípravné utkání, řekněme, ale v každém případě snad jenom Erik Karlsson z toho vybočuje a měl tam pár geniálních věcí. Možná i tohle střídání ukázalo, co čeká v téhle lajně Louis Erikssona, že se leckdy dlouho nepotká s kotoučem, bude vlastně sledovat kombinaci bráků Sedinových a no, bojovat sledovat na brankovišti. Přesně, ono to sledování na brankovišti, to máš i pěkně bolí někdy. Hjalmarsson. Možná i to předchozí střídání ukázalo, že Finové zatím mají dost problémy. Často v rozehrávce za vlastní brankou, vlastně i v té předchozí situaci přišli o kotouč. Tady je možná zatím viditelný rozdíl proti té suverenitě, jak si počínají Švédové ve svém obraném pásmu. Teď to ovšem s tím napadáním přehnal Gabriel Andesku. Hráč, který se už ve velmi mladém věku stal kapitánem Colorado Avalanche, půjde na trestnou lavici. Tenhle zákrok na... No, spíš tenhle, puku, ano. Protože rozhodčí měl dojem, že puk měl na hokejce Esa Lindell a Landesku tam přistračil ze zadu puku. Dá mu 2 minuty za nedovolené bránění, no,
řekněme, přísnější zákrok v téhle chvíli. Asi bych nechal hráče, ať si to tam vyřídí sami. Čtvrtá přesilovka Finů. Zatím se v ní hodně hledají, opravdu je cítit, že to je první zápas po třech opravdu plných trénincích. Koivu. Spadl v souboji s Ekholmem. Ristolainen. Ekholm. Krüger. Koivu. Stal puk na modrou čáru. Ristolainen naznačil ránu, ale nakonec přihrál Filppulovi. Ristolainenova rána a první zákrok pro Jonase Enrota. A řekněme jednoduchý, ta rána šla od modré čáry, on ji dobře viděl, před ním nikdo neclonil. Jussi Jokinen, Laine. A tady viděl dobře najíždějícího Vatanena. To by měl být nejofenzivnější finský back. Ale ta koncovka mu strašně dlouho trvala, možná bylo vidět, že to je obránce, že si ten puk nějak rovnal, tam není čas si ten puk připravit, je potřeba vystřelit buď z voleje, nebo okamžitě po zpracování. Komarov. No a nakonec se ten kotouč dostal k najíždějícímu Alexandru Barkovovi a tenhle gól vypadá, to už bude platit. A Finové se ujímají vedení. Tak, jak zatím ty jejich přesilovky vypadaly hodně kostrbatě, tak teď jim přálo i štěstí, protože k tomu pokuse Barkov dostal dost zadarmo. No, skoro bych řekl, že to byla taková Karlssonovina, jestli to byl on tady. Backhand nebo rozehrávka z rohu nepřesná na spoluhráče, který tu přihrávku nečekal. Možná byl Karlsson atakovaný, ale Barkov se tam skvěle dokázal zorientovat. Vzal si ten odražený puk, rychlá střela po kličce. To je to, o čem jsem mluvil před chvilkou, je potřeba vystřelit hodně rychle. Enrut prakticky neměl šanci povíjet, neměl čas povíjet, neměl čas zareagovat. Barkov to trefil dobře. Účastník posledních dvou světových šampionátů, na kterých celkem nastřílel 7 branek. Zároveň ta situace ukázala to, z čeho někdy trenéři, tak můžeme vidět pod stropem Hartwall Areny čísla těch nejslavnějších finských hráčů, včetně 16 Vileho Peltonena, který na loňském světovém šampionátu, kdy Finové hráli v Ostravě, působil v roli asistenta kouče Kariho Jalonena. No a viděli jste to jeho slavné číslo 16, které prostě Alexander Barkov v reprezentaci nosit nemůže, tak jako na Floridě. No a právě tenhle hráč, který do světového poháru si vybral číslo 1,90, dal první gól tohoto zápasu po chybě Erika Karlssona. Henrik Sedin, jeho brácha Daniel a hezká spolupráce, kterou zakončoval ranou obránce Oliver Ekman-Larsson a nakonec je vyrovnáno. Nahození od zadního mantinelu a Louis Eriksson velmi rychle odpovídá na branku Alexandra Barkova. Tady byla rána, tak byl to headman. Tohle už je jednoznačná chyba Pekiriného, protože takhle ze zabranky nemůže dostat gól. Tam měl špatně, no jasně, brusle, pravá brusle, není utyčky, tam je ta mezdírka. Tam se Erikssonovi podařilo procpat ten puk. To opravdu tu malinkou škvírku, kterou tam Pekarine nechal. Pro Louis Erikssona tedy už 27. gól ve švédské reprezentaci. Na 30-letý rodák z Göteborgu tedy srovnávána 1-1. Věřme, že ty dva rychlé góly po sobě rozpoutají ofenzivnější podívanou. Teď mají na ledě svoji druhou formaci Forsberga s Bäckströmem a Hörnqvistem. Nové se ale dostávají z pásma Korpikovsky. Za kotoučem jde Erik Haula.
souboji s Niklasem Hjalmarssonem. Korpikovsky, ale puk mu sebral Bäckström. No a kompletní ta druhá švédská formace teď jde dopředu. Vilepoka všem přerušil jejich souhru. Ekholm. Ekholm je naprostou výjimkou v téhle švédském týmu, protože se účastnil i letošního světového šampionátu v Rusku. Teď se rozhodčí upískli, tohle to jednoznačně neměl být icing. Hybridní icing platí už v Evropě, stejně tak v NHL, a u toho puku byl jednoznačně švédský hráč jako první. Tady ještě jednou Louis Eriksson ukázal, že góly se dají střílet i z mínusového úhlu. Účastník pěti světových šampionátů, na kterých si drží průměr bodu na zápas. Opravdu jedna ze stálic švédského národního týmu, pokud jde o střílení branek. Teď tam ovšem byl další útoční faul. Na modré čáře jsme viděli, jak Markus Krieger podkopl svého soupeře. Tady to máme, jeho zákrok proti Koivovi. On se zlobil, ale zlobil se neoprávněně, protože tu nohu mu tam nastavil. Teď to bylo v tom opakovaném záběru krásně vidět. V zrálu se mi zdálo, že spíš Koivu zakopl o něj, ale není to tak, byl to jednoznačný faul. Takže majitel dvou prstenů za vítězství ve Stanleyově poháru. A velký specialista na oslabení teď v téhle situaci bude Ricardu Grenborgovi chybět. Předchozí přeslovku Finové využili. Hráč, který se o to postál, je teď u kotouče. Barkov se odrazil k Lainemu. Vatanen, Barkov, Laineho rána. Švédové vyhazují. Tak uvidíme, jestli ta kvalita finských přesilovek bude mít stále vzestupnou tendenci. Hráči o tom hovořili samozřejmě, že se nedá očekávat vlastně v prvním ostrém zápase sezóny, když někteří už mají za sebou starty, ale to se týká opravdu jenom menšiny těch hráčů, kteří hrají třeba kontinentální hokejovou ligu. Oba dva hráči ve finském týmu, kteří nehrají v NHL, dnes jsou mimo sestavu, tedy obránce Sami Lepisté a gólman Mikko Koskinen. Doku se potom dnes mezi ty čtyři trojky nevešel Sebastian Aho, další mladíček ve finské sestavě. Filppula, Koivu, ještě půl minutka. Finské přesilovky. Granlund. Tak dobře víme, co umí v takovémto objezdu branky. Filppula. Měl si potouc s Olimétem. Tak, šestá finská přesilovka je u konce. Zatím dokázali využít Finštílvy jednu, Filppula. Krl si kotouč Mäte. A nakonec přišla rána jeho kolegy z obrany, Rasmuse Ristolainena. Markus Krieger, který si odseděl ty dvě trestné minuty, a teď jeho backendový pokus. Rinne připraven. No, Krieger měl dost sil po tom odpočinku na trestné lavici a obšlápl tam obránce. Jakoby tam nebyl. Tady zase není nikdo z Finů. Poslední půl minuta druhé třetiny. Ekholm. Jas Ekholm a jeho přihrávka až na útočnou modrou čáru. Rinne přikrývá kotouč před Bäckströmem. Tady máme Mikaela Granlunda.
On neměl kam přihrávat, tak to zkusil Suhlu, zkusil překvapit Neruta, ale viděli jste, jak Nerut nejdřív tam měl mezírku, ale pak hnedka se přitiskl k tyči. No, Kriegerovi nevyšla ta backhandová rána, tohle to nebyl pěkný pokus, bylo spíš takové strčení puku na bránu, než pořádná střela. Zatímco Tuukka Rask odchytal jediný seniorský turnaj ve finské reprezentaci, a to velmi dobře, v Soči, kde Finové nakonec brali bronz. Tehdy Tuukka Rask kvůli nemoci nemohl odchytat semifinále proti Švédům, tam nastoupil Karel Lehtonen. Tak Pekkarinen, pro ně je to už 27. utkání na velkém turnaji, pokud tedy budeme brát přípravu už jako součást světového poháru. Takže pokud jde o starty ve finské reprezentaci, tady má jednoznačně navrch nad Raskem Rinne. Ještě jedna dobrá šance Finů v závěru druhé třetiny. V druhé 20-minutovce skórovali nejprve Alexander Barkov a velmi rychle odpověděl za Švédy Louis Eriksson, takže stav 1. Valtteri Filppula, jeden z asistentů finského kapitána, je připraven na třetí třetinu. Vodní buly bude sledovat pouze ze střídačky. Za stavu 1-1 pokračuje severské derby. První z dvojice přípravných duelů mezi těmito odvěkými rivaly. Ve druhé třetině se prosadili Alexander Barkov. Ale hned za 49 sekund odpověděl od zadního mantinelu Louis Eriksson, kdy odrazil kotouč opravou brusly Pekkariného a srovnal na 1-1. Daniel Sedin, ale ke kotouči se dostal Mikko Koivu, Henrik Sedin, Granlund, Louis Eriksson. Gól má přimáčku k mantinelu Rasmus Ristolainen. Gól teď už ve vlastní obrané třetině. Erik Karlsson. V dvou třetinách poměr střel byl 16-14 pro Finy. V první třetinu vyhráli 8-5, ve druhé o jeden celcí pokus více měli hosté. Vatanen. Barkov. Laine. Připomínám, že ve švédské brance přibližně od poloviny druhé třetiny Jonas Enroth, který vystřídal Jakuba Markströma. To z důvodu žádného zranění. Karl Grönborg chce dát šanci všem třem gólmanům, které má na soupisce. Tom Strollman se vrací pro puk. Měl u něj Trevainen. Strollman zavezl puk až do rohu útočného pásma. Esa Lindell. Proti němu vystartoval Landesku. Znovu Gabriel Landesku. Souboji s Ville Pokou. Trevainen. Filppula musel brzdit na modré čáře, aby to nebyl offside. No a teď souboj se svým kolegou Stampy, Viktorem Hedmanem, vybojoval kotouč a ještě jedna střela. Hedman tam byl hodně laxní při té rozehrávce, nechtělo se mu puk zahodit a tak ho ztratil. A Hedman bude mít nadále plné ruce práce v obrané třetině. Rakel. Se dál Ristolainen. No a znovu jeho problém proti forčekujícímu Kriegerovi. Silverberg za brankou. Bráněný Métem. Tady Barkov s Lainem, kteří měli dobrou šanci. Laine tam nastřelil spoluhráče. Tam Barkov svištěl do brány před Enruta, ale Laine tu střelu načasoval přímo do jeho stehna. Jsme viděli ještě situaci, kdy Filppula obral o puk Hermana a byla z toho dobrá šance pro Teuva Teravainena.
Rybaka. Karlsson. Erik Karlsson v souboji s Jonasem Donskojem. Granlund. No a tady je Daniel Sedin a už je v útočné třetině i se svým bratrem. A Henrik Sedin dokázal trefit tu jeho nabídku. Henrik na Daniela. Teď si podomácí uklidnil Niko Koivu. Tady je Granlund. Nové už střídají, na ledě je Rick Haula. Karlsson. Přední pásmu Rosberga pokryl Esa Lindell. Tady Čata Sedinova, která to sehrála velmi zajímavě při tom přečíslení. No, zajímalo by mě, jestli ta žabička měla jít takhle vysoko, nebo jestli měla spadnout na hůl. V každém případě Henrik Sedin i trefil ze vzduchu. Podívejte se, kam odklouzá Rinne. Finové měli štěstí, že ten puk šel těsně jejich branky. Situaci si trošku prohodili obvyklé pozice. Je to spíše Henrik, který přihrává, a Daniel je tím kanonýrem. 355 gólů v NHL v základní části, které je střádal Daniel Sedin. Jsou výjimeční také v tom, že dva roky po sobě ovládli budování NHL. V roce 2009-2010 cenu Arta Rosse získal Henrik a rok po něm také Daniel. Karl Hagelin odchází na trestnou lavici. V tu chvíli je tady poměr trestných minut 4-14. No, spíš takový nezavoněný zákrok na Laineho. Honda mu tam nechal okejku. Jak Laine projížděl, tak Hagelin už nestihl z holí nic udělat. Velký cestovatel v posledních sezónách, před tou loňskou z New York Rangers odešel do Anaheimu a ještě v průběhu sezóny byl vytradován do Pittsburghu. No a to pro něj byl opravdu zlatý trade, protože nakonec sezóna pro něj skončila ziskem Stanley Cupu v Pittsburghu. Předchozích šesti početních výhod Finové využili jedinou. Tady jste v detailu Viktora Hedmana. No, Švédové v oslabení zatím výborní, dobře se pohybují, nenechají Finy rozehrávat, jsou agresivní. Finové se ne dostat do té klidné rozehrávky, tak aby hráli, co chtějí, když už se jim podaří zajet do pásma vůbec. No, teď o kotouč přišel Jonas Donskoj, do přejdu jde Söderberg společně s Rakelem. Richard Rakel a jeho rána. Ještě ji nabízal Söderbergovi na hokejku. Jiného přibrzdil Hjalmarsson. Má všechny tři prsteny, které získalo Chicago ve Stanleyově poháru od roku 2010. Je Hjalmarsson. Laine. Tak jedna přesilovka sice využitá, ale jinak opravdu zatím je to věc, na které musí tým Suomi hodně zapracovat. Landeskog, Hedmanova rána, ramenem jí vyrazil Rinne. Před brankou byl ještě Silfverberg. Morov tam poslal k ledu Landeskoga, pokračuje se dál. Pikovsky. Barkov. Patrik Laine odjíždí střídat. Henrik Sedin. Viděli jste hned, jak Erik Karlsson vystartoval dopředu. Vycítil šanci na případný
kontr. Ukázané uvolnění domácích. Jirky Okypaka po Sami Vatanenovi, druhý nejstarší v té jinak velmi mladičké finské obrané vozbě. Tady debata mezi Lauri Marjamäkim a z jeho asistentů Valtteri Immonenem. Ekholm. Rinne si připisuje zákrok. Forsberg. Hernqvist. Forsberg mezi Mätem a Okypakou. Oli Mäte. Další letošní vítěz Stanleyova poháru na ledě. Tady finský zadák s číslem 3. No a Rinne, teď to neměl vůbec jednoduché. Skákal. Erika Rosson. 82 bodů mu v poslední sezóně nestačilo k tomu, aby po třetí v kariéře získal Norrisovu trofej. Dostal přednost Drew Doughty z Los Angeles. Hernqvist. Neho zákrok a tady souboj o kotouč. Nakonec Erik Haula se k němu dostal dříve než obránce Hjalmarsson. Haula teď přibrzdil Daniela Sedina. Louis Eriksson. Tahle trojce se výrazně podílela na tím posledním švédském titulu mistrů světa v roce 2013, kdy Švédové po 27 letech ukončili to prokletí domácích týmů. A je dost pravděpodobné, že tahle trojka bude minimálně vyzkoušena i ve Vancouveru na začátku sezóny. Ristolainen backendem nahazoval puk do Endrutova brankoviště. A potom tam ještě stihl jednou ze Švédů přimáčknout na mantinel. Okypaka, bránce Calgary. Jonas Enrut přerušuje hru. Taková neslaná, nemastná pasáž. Je vidět, že oba týmy chtějí vyhrát. Tenhle veleskušený bývalý zadák dohlíží na tu hodně mladou finskou obranu. Teď sleduje, jak se jeho tým dlouho neudržel v útočném pásmu. Byl tam Jussi Jokinen. Okypaka už couvá společně s Vatanenem. Hedman. Pokud si vzpomenete na mistrovství světa 2012, které se konalo ve Švédsku a ve Finsku, tam Viktor Hedman byl snad nejhorším švédským obráncem, dělal spoustu chyb, ale za poslední sezóny udělal obrovský pokrok. On ani nebyl vybrán na olympiádu do Soči, ale teď už asi nebylo pochyb o tom, že tenhle bek patří do švédské reprezentace. Loni hrál finále Stanley Cupu s Tampou. A teď? Landeskog. Je na ledě u gólu Gabriel Landeskog. Na hranici Rinneho brankoviště tečoval a Švédové vedou 2-1. Söderberg v té první akci zbytečně křížně přihrával, už mohl střílet. Teď po druhé od mantinelu ten puk jenom poslal na bránu a tam hlídkoval Landeskog. A nakonec od Brusela Vatanena. Tak to byl Vatanen, přesně, tak nebyl to Landeskog. Já jsem tam viděl teč, ale zdálo se mi, že tam byl dobře postavený Landeskog a že tečoval holý, ale ona to byla Vatanenova brusle. Rinne mu ten puk někde propadl skrz kalhoty. Nešťastný gól. Rinne zřejmě na chvilku ztratil ten kotouč z dohledu po té teči, jak tam byli dva hráči před ním. Ale gól se asi za rámeček nedá. Takže 30-letý rodák z Malmé, Karl Söderberg, dává svůj pátý gól v reprezentaci. A tím všechny ty předchozí dával buď to v přátelských zápasech, nebo v zápasech v rámci evropské hokejové tour. Nikdy nehrál na žádném velkém turnaji mezi seniory. Zažil velmi dobrý juniorský šampionát před 11 lety, 6 bodů v 6 zápasech. A ty další 4 góly potom dal tedy v rámci EHT. Takže Švédové poprvé v zápase vedou a teď navíc Daniel Sedin obral o kotouč Oliho Mäteho. Ale je zatím dnes velký problém Finů a
jejich beků, ty ztráty kotouče za vlastní brankou. Oni se snaží být kreativní, ten puk nezahodí za žádnou cenu, snaží se rozehrát, snaží se někam vyjet, ale Švédové jsou tam brzy a těch puků Finové ztrácí opravdu hodně. Švédové sice paradoxně ten jediný gol inkasovali po chybě svého beka, ale jinak si počínají mnohem suverénněji na své třetině. Vilpula, Lehteré. Lehteré nakonec zavezl puk do útočného pásma, Tervainen, a chviličku tam byl úplně volný. Poka na druhé straně. Poka, ano. Ale Tervainen nedostal prostor a čas, aby mu adresoval přihrávku. Ekman Larsson. Forsberg po přihrávce Bäckströma. No, trošku se bál zpracovat, on do něj blízko byl Lesa Lindell, tak čekal ránu. Na hození Ekmana Larssona. Pokuje Lindell. Bránce Dallasu rozehrává na Lea Komarova. Jednoho z hráčů, který se na samotném světovém poháru bude moci opravdu cítit jako doma, protože je útočníkem Toronta. Granlund. Hedman. Strollman. Konec se k puku dostal Hagelin. Strollman. Vatanen zastavil tuhle souhru. Ale Strollman tam ukázal elegantní oblouček na modré čáře. Trochu prostoru pro Mika Koiva. Granlund. Zbržděná rána. Z obrané třetiny potom vyšťouchl jako Silfverberg. Polinéte. Hráč, který se v velmi mladém věku prosadil v NHL, ale zároveň musel si projít spoustou velkých zdravotních problémů. Richard Rakell. Mu sebral Barkov. Po něm Laine. Rakell se mu stále velmi důsledně věnuje. Söderberg. Takže zatím rozdílový gol zařídila čtvrtá švédská formace. Dalo Söderberg s přispěním brusle samého Vatanena. Dal zatím gol, který určuje skóre. Teď ovšem na druhé straně Valtteri Filppula v dobré příležitosti. Pro Jonase Enruta ten jeho nástup do zápasu nebyl moc příjemný. Velmi brzy dostal gol, ale ten jeho spoluhráči otočili skóre. A golman, který byl hvězdou šampionátu v roce 2013, zatím na té vítězné straně. Teď Henrik Sedin a jeho dárek pro Lue Erikssona, ale kotouce střelci prvního švédského golu nedostal. Filppula. Má docela dlouhé střídání. Lue Eriksson. No a tam byl sevření dvou Švédů. Hernqvist, Bäckström, Forsberg. No, čas Finům rychle utíká, teď se musí bránit a běží už 55. minuta. Bäckström. Pro mě zatím dnes ona Forsberg docela zklamáním, hodně neviditelná dvojice, ale myslím si, že jejich výkon půjde nahoru. Granlund. A Mikael Granlund vyrovnává na 2-2. Čas 55:02. A teď pro změnu gól, který asi bude hodně mrzet Enruta.
No, to je jedna věc a druhá věc je Anton Strollman. Zase ta rozehrávka vůbec nebyla přesná. Bylo to spíš takové zahození kotouče, ale je pravda, že tohle Enroute musí chytit. Ta rána jde na bližší tyč. Nemyslím si, že by tam někdo z Finů najížděl u druhé tyčky, takže Enroute si musel jenom pohlídat tuhle střelu. Říkám v ouzovkách jenom, ale je fakt, že Granlund umí naznačit rameny, umí rozhodit soupeře a teď rozhodil Enroute a trefil tu skulinku bližší tyče. Ale celému to předcházelo zase taková váhavá rozehrávka. Anton Strollman se tam snažil rychle posunout puk modré čáře na obsazeného spoluhráče. Finové toho dokázali rychle využít. Letošní cesta Finů za stříbrem nebyla pouze o té formaci, ve které je Laine, Barkov a Jokinen, ale i Mikael Granlund a Mikko Koivu výrazně přispěli. Mikael Granlund na letošním světovém šampionátu měl 4 góly, 7 asistencí. Vazování po pravici Pekiriného za stavu 2-2, 4,5 minuty před koncem třetí třetiny. Před malou chvílí tedy vyrovnal Mikael Granlund, který společně s Patrikem Lainem byl nejproduktivnějším Finem na letošním stříbrném šampionátu pro tým Suomi v Moskvě. Teď je znovu na ledě. Granlund přihrává Métému, tomu ještě vracel Mikko Koivu. Finové před tím vyrovnávacím gólem neměli žádný tlak, žádné velké šance, ale potom přišlo zaváhání obránce Strollmana, gólmana Enroutea a trefa Mikaela Granlunda. Rinne rozehrává na Olivho Métého. Donskoj, Granlund se natahuje po kotouči přes obránce Olivera Ekmana Larssona, Erik Karlsson, u něj Donskoj. Zase chyba ve švédské rozehrávce. Finové to dokázali využít aspoň šanci. Na puk Laine za bránu. Ale Patrik Laine na modré čáře Jokipaka. Jeho nahození a pravý beton. Jonase Enroutea, který v polovině zápasu vystřídal Jakoba Markströma. Jenomže teď ten tlak Finů končí útočným faulem Alexandra Barkova. Forsberg. Forsberg padá při pokusu obejít Jirkyho Jokipaku. No a tak je tu velká šance pro Švédy v závěru třetí třetiny. Dohrá přesilovku. No a tady ještě jednou takové přidržení krátké. Barkov se rozčiluje, protože zas tak strašný ten zákrok nebyl. Finn možná ztratil rovnováhu. Švédové už mají 14 trestných minut. Navazování připraven Henrik Sedin je tam se svým dvojčetem Danielem. Louis Eriksson, Oliver Ekman Larsson a samozřejmě Erik Karlsson s číslem 65, nejblíže modré čáře. Mikko Koivu na vhazování proti Henriku Sedinovi, tedy souboj kapitánů na buli. Louis Eriksson nakonec přikopl kotouč Ekmanu Larssonovi. Eriksson. Karlsson zasahuje na modré čáře, Ekman Larsson. Zpátky na Erika Karlssona, Henrik Sedin, Daniel Sedin, je zároveň asistentem kapitána, tedy svého bratra, Henrik Sedin, Daniel. A znovu ta situace, kdy si třetí z téhle elitní formace, Louis Eriksson, na kotouč nesáhne. Eriksson tam teď před Pekourinem, kterému tahle rána vypadla. Typická rána Erika Karlssona. Rychlý nápřah, takový krátký a spolehá na to, že slonící Eriksson zkomplikuje Rinnemu práci. Hezká souhra, no, nejprve přihrával Henrik Sedin na Erikssona a před brankou stál Daniel Sedin. Více než polovinu z oslabení Finové zvládli a Lauri Marjamäki posílá na led čerstvé síly. Je tam Lauri Korpikoski, Erik Haula. Klas Bäckström. Švédové také změnili
přesilovkovou formaci. Ale Erik Karlsson zůstává na modré čáře. Patrik Hörnqvist. Filip Forsberg. Karlsson. Backstrém. Posledních 20 vteřin z trestu Alexandra Barkova. A rychlá otočka Gabriela Andeskoga. Forsberg. Erik Karlsson, Forsberg. Jeho střela se zastavila o finské hráče. Finové jsou kompletní a pomalu se blížíme do poslední minuty normální hrací doby. Strålman nahazuje. Porinem Mete. Jussi Jokinen. Lehtere bojuje se Strålmanem. Richard Rakel. Hagelin. Měj s 55. Ristolainen. Nakonec se ten puk dostal do Rinného brankoviště. Ristolainen. Jokinen. Rasmus Ristolainen, Oli Mete. Matias Ekholm. Henrik Sedin už pásmo neudržel, Finové ještě mají šanci na poslední útok. Znovu teď Rinneho trošku vystrašil Sami Vatanen. Končí třetí třetina po 60 minutách. Hrají Finové ze Švédy nerozhodně 2-2. Čeká nás to, čím se už diváci bavili v minulé sezóně v NHL, tedy prodloužení 3-3, které uvidíme i v naší nejvyšší soutěži od letošní sezóny. Takže se můžeme těšit opravdu na hokej plný obratů. Tím spíše, že Švédové teď mají na ledě obránce Erika Karlssona, takže v podstatě můžeme říct si 3 útočníky. Tam s ním Filip Forsberg a Niklas Bäckström. Proti ním Granlund s Ristolainenem. A tu trojici doplňuje Mikko Koivu. Forsberg. Bäckström. Forsberg zpátky na Bäckströma. Erik Karlsson teď dobrovolně vyjel z útočného pásma. No, potřebuje Finy trošku vytáhnout dál od brány, ty tam byly srovnaní a už je tu šance. Daniel Sedin, přihrávka na Henrika a ještě rána Erika Karlssona. Ať si myslím, že měl Daniel Sedin zakončovat z úhlu. Henrik Sedin, Daniel. Téhře 3-3. Jednoduché pro bránící tým dostat se ke kotouči a zároveň úplně neotevřít obranu. Ristolainen teď odjížděl na střídačku bez hokejky. Ekman Larsson. To je samozřejmě situace ideální pro výborné bruslaře. A před branku si najel Louis Eriksson. A ještě tam dojížděl Richard Rakel. Točík Anaheimu je teď u kotouče. Eriksson. Finové zatím to prodloužení tráví ve vlastním obraném pásmu. Teď velká šance pro Strålmana. Takhle v souboji s Lehterem. Suomi teď může uklidnit. Barkov, Lehtere. Víme, kolik sil mu ještě zbylo po té, co se bránil. Forsberg znovu na ledě. Rakel. Karlsson. Forsberg, Karlsson. Dvojka zatím od Kremborga dostává nejvíce prostoru v prodloužení. Backstrém. Forsberg. Tam zazvonila tyčka. Ještě Backstrém se snaží dorážet. Ale Rinne to s Lehterem, který měl pořádně dlouhé střídání, a Métem zvládli. A skoro mi přijde, jako by se Švédové Rinneho báli, že nechtějí zakončit. Teď to tam zase měli
nalité, nakonec přišlo takové nahození do modré čáry, které cinklo o tyčku. A Bengström s dorážkou už přišel pozdě, tam už si to Rinne pohlídal. Teď Švédové byli hodně blízko vítěznému gólu. Henrik Sedin jde na vazování proti Valtteri Filppulovi. Švédové úspěšní, Oliver Ekman-Larsson, Henrik Sedin, Daniel Sedin a bratrská spolupráce málem přinesla ukončení tohoto zápasu. Rinne se teď vytáhl proti Danielu Sedinovi. Výborný zákrok při tom přemístění, nenechal skulinku ve výstroji. Vatanen. Šel půlka, to je záludnost tohoto systému 3-3. Přichází rychlá protiakce. Daniel Sedin. Oliver Ekman-Larsson. Daniel Sedin, tak Švédové možná v prodloužení obrátí poměr střel v celém zápase. Henrik Sedin. Granlund. Tak dokážou Finové alespoň v závěru prodloužení také zaútočit. Granlund, Filppula. Rakel. Ten se kuku dostal Strollman. Jokinen, ale na chviličku mu sebral puk Louis Eriksson. Tak hra 3-3 zatím mnohem více svědčí Švédům, ale nakonec je tu vítězný gol Oliho Mätého. Tak jedna proti akce Finů nakonec ukončuje tenhle zápas. A letošní šampion Stanleyova poháru v dresu Pittsburghu Oli Mäte dává vítězný gol. A zrovna jsem chtěl říct, že Švédové tady mají velkou výhodu v těch svých ofenzivních obráncích. Ekman-Larsson, Karlsson a Strollman se tam střídali a byli jako plnohodnotní útočníci a najednou se do útoku zapojil Oli Mäte a rozhodl dnešní utkání. Tak hráč, který má už za sebou 3 plné sezony v NHL, přestože teprve před 2 týdny oslavil 22. narozeniny, rozhoduje majitel bronzu z olympijských her v Soči, Oli Mäte. Finové tedy v prvním z dvojice přípravných duelů proti svému úhlavnímu rivalovi vítězí 3-2, přestože většinu prodloužení se jenom bránili. Ale podržel je Pekka Rinne, no a Oli Mäte rozhoduje. Druhý přípravný duel těchto dvou soupeřů se odehraje v sobotu v Göteborgu a my vám ho znovu nabídneme v přímém přenosu. Pro dnešek, na viděnou. Naschledanou.